jako první jsem měl možnost ochutnat burger měsíce července a mým úkolem bylo jej snoubit s vínem. Ten burger je výrazný tím, že je tam zastoupený sýr s modrou písní, potom také česnekový dip a také patáty a cuketa. Tyto všechny výrazné chutě a vůně se mi nejlépe snoubily s ramínem červeným, který svou vůní perfektně vyvažuje aromatičnost modrého sýra a jeho lehký zbytkový cukr potom doplňuje příjemnou nasládlost batátu v chuti. Jako druhý vzorek jsem zvolil rulandské modré. Je to z toho důvodu, že to víno je krásně komplexní, lehce marmeládové a právě svojí strukturou a příjemným sladkým tříslem perfektně doplňuje právě nasládlost tohoto burgeru. Mně nezbývá nic jiného, než popřát dobrou chuť a příjemnou žízeň.